Dobrý den, já vás srdečně vítám u dalšího edukačního videa, které vám přináší portál fx3.cz. Já se jmenuji Martin Klas, budu vás tímto videem provázet. No a čeká nás velmi zajímavé téma, ve kterém se budeme zamýšlet nad Důležitou otázkou, kterou jste si možná i vy sami položili. A budeme se zabývat tím, jestli zlato nebo kryptoměny a kde je vlastně leží ta budoucnost investování. Abychom mohli do tohoto tématu pořádně proniknout, tak se nejprve podíváme na tržní kapitalizace a srovnáme kapitalizace instrumentů, jako je zlato, jako je Bitcoin a jako je Ethereum, aby jsme vůbec věděli, o jakých balících peněz se v tomto videu budeme bavit. Poté už se přesuneme do platformy Tradingview podíváme. Na cenové grafy, provedeme technickou analýzu, provedeme nějakou predikci toho, jakým způsobem by se mohly ty cenové grafy do budoucna vyvíjet. No a samozřejmě se zamyslíme nad tím, který instrument má jaký potenciál. To by bylo z úvodu všechno, pojďme už se na toto téma blíže podívat. Nyní se již díváme na žebříček těch nejvíce kapitalizovaných finančních instrumentů, se kterými se jako obchodníci nebo jako investoři můžeme setkat. No a vidíme, že na prvním místě je poměrně suverénně zlato, které disponuje tržní kapitalizací necelých 17,5 bilionů amerických dolarů, což je obrovský náskok oproti druhé příčce, kterou je společnost Apple, která má tržní kapitalizaci uvozovkách pouze 3,3 bilionu dolarů. Co se týče Bitcoinu, jakožto nejvýkonnějšího kryptoměnového aktiva, tak Bitcoin se nachází na desáté příčce, uzavírá tedy top 10 a Bitcoin disponuje tržní kapitalizací zhruba 1,2 bilionu dolarů. Což také není málo, ale třeba v porovnání se zlatem je to opravdu jenom taková kapka v moři. Ethereum v této tabulce vůbec hledat nebudeme, protože to má mnohonásobně nižší kapitalizaci, takže možná bychom se ani nedorolovali směrem na konec této tabulky. Co se týče změn v kapitalizacích, respektive v pořadí těch největších společností a největších aktiv, se kterými můžeme obchodovat, tak došlo ke změně. Došlo k vystřídání na páté a šesté pozici mezi akciemi společnosti Alphabet, potažmo Google a o jednu příčku si pohoršili akcie společnosti Amazon. tržní kapitalizace je víceméně shodná, vidíme, že se jedná uh, o skutečně minimální rozdíl, nicméně Alphabet je nyní na pátém místě, uzavírá top 5 uh, nejvíce kapitalizovaných uh, finančních aktiv v současnosti. Nyní jsme si ukázali, o jakých aktivech vlastně budeme mluvit, jakým způsobem je investoři vnímají a už víme, že nejvíce peněz leží poměrně nečekaně v úvozovkách ve zlatě. Takže se pojďme podívat na cenové grafy, ať provedeme komparaci těchto zajímavých finančních instrumentů i z hlediska trochu té techniky. Nyní se již díváme na komparační graf Tří instrumentů, které nás budou v následujících minutách nejvíce zajímat, a to je Ethereum, je to Bitcoin a samozřejmě zlato. Pro některé obchodníky a investory tak bude možná zajímavé to, že Ethereum je o poměrně hodně, o 300% výkonnější než Bitcoin, který je považovan právě za krále kryptoměnového světa. Toto může být poměrně zajímavé zjištění a. Platí to v podstatě po celou dobu historie, tady máme vykreslen ten graf od roku 2020 a vidíme, že to Ethereum výkonnostně mnohonásobně předčilo Bitcoin, no a samozřejmě mnohonásobně předčilo, co se týče výkonnosti i zlato. Co se týče cenového růstu, tak samozřejmě my víme, že začátkem letošního roku tak byly schvalovan spotová ETF, což znamená investiční nástroje, řekněme pro ty velké hráče, pro ty instituce, aby mohli do těchto aktiv investovat, což samozřejmě sebou přineslo obrovský růst, takže v porovnání se zlatem, které se můžeme říct v podstatě pohybuje furt na té samé úrovni, mírně roste o 100% od roku 2020, od roku 2019, tak mnohé, mnohonásobně výkonnější jsou samozřejmě kryptoměnové trhy. Proč jsou výkonnější? No nejspíše proto, protože je to něco nového, investoři mají rádi inovace, víme NVIDIA, když přišla vlastně s novinkou v AI průmyslu, tak to byla obrovská raketa, takže investoři, obchodníci rádi spekulují, rádi investují do něčeho nového. Nicméně, to zlato, jak jsme si ukázali na tržní kapitalizaci před malou chvilinkou, tak je v podstatě naprosto nedosažitelné a ty největší balíky leží právě ve zlatě, které se v čase zhodnocuje, ale není to tak velké tempo jako v případě Etherea a v případě Bitcoinu. Co se ještě týče tohoto korelačního grafu, tak ještě stojí za zmínku jedna záležitost, že je velký rozdíl mezi cenovým vývojem Etherea a Bitcoinu. To Ethereum tak z velké části vůbec nedokázalo při letošním uptrendu atakovat svá předchozí minima. Ten Bitcoin po tom obrovském růstu, po té rally kryptoměnové, kdy nakupovali kryptoměny v podstatě úplně všichni, kteří měli peníze, tak letošní rally byla o mnoho slabší. Ten trh zhruba byl slabší o Původně to bylo 3300%, nyní 2700%, takže ten trh nedokázal vůbec v podstatě atakovat své předchozí maxima, když to Bitcoinu se to podařilo. Tož opět může svědčit o tom, že Bitcoin je postupem času v současné době o něco lákavější aktivum, byť třeba to zázemí a když budeme mluvit o hodnotě toho Bitcoinu, tak je to samozřejmě pořád spekulativní záležitost. Ale jak vidíme na grafu, tak v podstatě Bitcoin byl v letošním roce na nových all-time high, když to, to, to Ethereum nebylo. Zlato, k tomu na to se ještě podíváme, to samozřejmě také vytvořilo nová all-time high. Je zajímavé, že ty spekulace okolo zlata se týkaly spíše toho, jestli je čas prodávat to fyzické zlato nebo jestli je čas ho nakupovat. Což samozřejmě je určitě jedna z možností diverzifikace ale problém je v tom, že v okamžiku, kdy se to fyzické zlato koupí, tak je tam poměrně velký spread v okamžiku, kdy byste ho chtěli prodat. To znamená, prodejní ceny a výkupní ceny zlata nejsou příliš příznivé pro investory, to znamená, je tam sice možnost dlouhodobá nadržení a ty, co nakoupili zlato řekněme pár let zpátky, tak možná teď budou na nule, případně i v nějakém menším zisku. To by bylo z komparačního grafu všechno, pojďme už se podívat na konkrétní grafy, konkrétně se nyní podíváme na zlato a dnešní video uzavřeme pohledem na Bitcoin. Vzhledem k tomu, že naším dnešním tématem je i tak trochu spekulování nad tím, která, které aktivum bude do budoucna pro investory zajímavější, které bude výkonnější, které nabízí větší hodnotu, co se týče investování, tak jsem si pro vás připravil ukázku na zlatě, která tak trochu z toho technického pohledu dokáže i predikovat nějaké ty budoucí cenové úrovně, kam to zlato může růst. V podstatě se jedná o velmi jednoduchou techniku, které lze použít základní nástroj technické analýzy, což je Fibonacci retracement, který natáhnu tím způsobem, že využiju nejbliž, nejbližší konsolidaci, která se nachází v podstatě mezi úrovněmi 2000 dolarů a 1650 dolarů za unci zlata natáhnu tímto způsobem Fibonacci retracement, no a už vidím, že v podstatě ten trh otestoval nejbližší hodnotu Fibonacci retracementu, která se nacházela okolo 2350 dolarů, což je velmi jednoduše řečeno prostě rezistence. Trh na tuto rezistenci reagoval, což znamená ta ta metoda těchto predikcí skutečně funguje, nicméně to nákupní momentum je v letošním roce na tom zlatě skutečně extrémní, takže tady skutečně došlo jenom k nějakým prodejním korekcím, byla tady snaha vytvořit i nižší, nižší cenové maximum, což obvykle bývá třeba signál pro shorty, nicméně následující cvíčka opět býčí, opět měla high výš než ty předchozí high, takže opět růst. No a co se týče budoucí cenové predikce, tak následující rezistence by se měla nacházet okolo ceny 2800 dolarů, což v podstatě můžeme říct už je blíž než dál, protože ten trh, když srovnáme vlastně tady tu úroveň, tak už je za půlkou, takže na základě Fibonacciho retracementu, Fibonacciho projekce, pokud chcete, tak ten trh se blíží k další rezistentní zóně. Samozřejmě pokud by k dalšímu růstu nedošlo, tak by nejspíše klesla i kapitalizace zlata, což je logické, ta doslova i z toho důvodu, protože samozřejmě investoři vkládali svůj kapitál do zlata. A pokud, to, pokud by to mělo vypadat třeba na prodejní korekci, tak jednak rezistence tu není, což znamená, ta korekce by mohla být výraznější, měla by z největší pravděpodobnosti nějaký fundamentální Podklad, nicméně zlato jakožto bezpečný přístav spíše těží z toho, že je ve světě neklid, nedej bože války, nedej bože nějaké recese a ekonomické krize, takže teoreticky ty špatné scénáře by zlatu jakožto bezpečnému přístavu měly pomáhat a tím pádem se dostáváme k tomu, co by zlato mohlo poslat na nižší hodnoty. No nejspíše prosperita, nejspíše ekonomický růst, nejspíše kvantitativní uvolňování, což už se v podstatě může dít. Uvidíme samozřejmě, co se stane po zbytku roku a jakým způsobem bude americký Fed reagovat na tyto otázky té makroekonomiky. To by bylo ze zlata všechno, nejbližší rezistence tedy ještě jednou je podle Fibonacciho projekcí na hodnotě 2800 dolarů, případně nejbližší support někde okolo těch 2350 dolarů, což je předchozí úroveň, kterou ten trh poměrně elegantně i prorazil. To by bylo ze zlata všechno, pojďme se už podívat na další aktivum, kterým je Bitcoin. Co se týče současného výhledu na cenu Bitcoinu, respektive na jeho price action, na jeho cenový vývoj, tak se Bitcoin obchoduje pod hodnotou klesající trendové čáry a vzhledem k tomu, že ten trh vytváří už od řekněme poloviny roku nižší maxima, nižší maxima, nižší maxima, tak obchodujeme v downtrendu. Nicméně z toho dlouhodobějšího pohledu, tak se Bitcoin obchoduje v postranním trendu. Ta cena v podstatě osciluje mezi cenovým maximem těch 73 tisíc dolarů a cenovým minimem v současné době je okolo 50 tisíc dolarů. A to, že se nacházíme v konsolidaci, tak je pro nás investory a pro nás obchodníky velmi důležité, protože tuto formaci můžeme využít právě k těm dlouhodobým predikcím. Ještě než se vrhneme na dlouhodobé predikce, tak vzhledem k tomu, že ten trh se nachází velmi blízko klesající trendové čáry a zároveň testuje hodnotu této rezistence okolo 60 000 dolarů, tak průraz nad hodnotu trendové čáry by mohl znamenat ze střednědobého pohledu, případně z toho dlouhodobého cenový růst. Úplně ideální by byl samozřejmě, kdyby ten trh prorazil hodnotu těchto cenových maxim, které se nachází okolo 65 tisíc dolarů, čímž pádem by se v trhu vytvořil vytvořil support, ten trh bych měl podporu v růstu, no a samozřejmě může mít další možnost buď vytvářet all time high, nebo je prorazit případně aspoň by se obchodovalo na vyšších hodnotách. Co se týče i toho negativnějšího scénáře, který samozřejmě může nastat, uvidíme, jaký scénář do konce roku americký Fed nastíní, nicméně ta, ten negativní scénář se odvíjí od toho, že by trh musel prorazit hodnotu nejbližšího supportu, který už byl teda třikrát otestovan, což znamená je otázka, jakým způsobem je tento support validní. No a v okamžiku, kdyby ho trh prorazil, prorazil by pod hodnotu 50 tisíc dolarů, tak by se mohlo stát, že ten výprodej bude poměrně uh, agresivnější, bude mnohem větší. Proč může být větší? No, z jednoduchého pohledu na cenový graf, my můžeme říct, že dalším takovým blížším supportem je toto proražené cenové maximum na 48 tisících dolarech, a potom už vlastně není vůbec nic. Následující support. Je tato menší konsolidace, kde paradoxně je i poměrně silná volium, ale to už se nacházíme okolo ceny 42 000 dolarů, což už by byl samozřejmě velmi znatelný pád ze současných 60 na případných 42 000 dolarů. Co se týče budoucí predikce, pojďme právě využít současný konsolidační stav. Pojďme se podívat na ten dlouhodobější pohled. A využijeme, jak už jsme si ukázali na zlatě, tak využijeme vlastně ten Fibonacciho retracement, který si natáhneme od cenového maxima, které je na těch 73 tisících, natáhneme ten retracement až po low té konsolidace, které je v současné době na 49,5 tisících dolarech. A podíváme se, jakým způsobem se nám vykreslili budoucí úrovně, kde by ten trh měl mít rezistence. Takže ta nejbližší úroveň se nachází zde, což znamená okolo hodnoty 88, možná 90 tisíc dolarů, tak by měla být podle těch Fibonacciho projekcí úroveň, kam by ten Bitcoin mohl v případě, že prorazí své současná cenová maxima růst. Jak už jsme viděli vlastně například s tím zlatem, tak tady ty projekční úrovně fungují velmi dobře, to znamená, kdyby se skutečně potvrdilo to, že ten Bitcoin prorazí celou tady tu strukturu, která už je vlastně bez rezistencí, protože je otázka, jakým způsobem ten trh bude reagovat, zde třeba na cenová maxima, tady cenová maxima, zde a případně all-time high. Někdy tyto úrovně fungují jako rezistence, někdy je trh úplně ignoruje, takže samozřejmě otázkou, s jakým momentem by ten trh dorazil tady na ty cenové výběžky. Nicméně průraz na all time high by dával skutečně možnost k ataku této nejbližší rezistence okolo 90 tisíc dolarů. V médiích a na internetu jste určitě postřehli, že někteří analytici spekulují i o 100 tisícové úrovni, 100 tisíc dolarů za jeden bitcoin, což proč ne, Možný je úplně všechno, to asi úplně nevymyslíme. Každopádně já bych měl dobrou zprávu, protože těch 100 tisíc byt je to skutečně taková psychologická úroveň, tak na ní nemáme žádnou, žádný projekční level z toho Fibonacciho uh, retracementu. Ale ten dát následující se nachází až na úrovni 114, 112, 113 tisíc dolarů. To znamená, podle tady těchto Fibonacciho cyklů by ten trh měl po průrazu nad 90 růst až někam k těm 113-114 tisícům dolarů. Což je víc než 100, netvrdím, že tam dojde, nevím, kdy tam dojde a jestli vůbec tam dojde. Nicméně matematika, Fibonacci retracement, technická analýza tuto možnost určitě uh, ze stolu nesmetla. To by bylo z Bitcoinu všechno, určitě se jedná o poměrně agresivní aktivum, které umí růst, umí klesat a jak jsme viděli vlastně i na tom komparačním grafu, tak byť není tak výkonný jako Ethereum, tak stále může nabízet uh, velký potenciál uh, růstu. Nyní jsme již opustili cenové grafy, takže se pojďme na závěr tohoto videa trošku pobavit o tom a trošku zaspekulovat, které finanční aktivum by mohlo být pro investory nejlepší a které má určitě budoucnost i pro další investování. Osobně se na celou situaci dívám z pohledu diverzifikace. V podstatě tímto slovíčkem to můžeme rovnou zakončit, nicméně pojďme se o tom pobavit o něco více. Diverzifikace je samozřejmě metoda rozložení rizika do více finančních instrumentů, protože na finančních trzích existuje něco, čemu se říká korelace, což znamená Zjednodušeně řečeno, když jedno aktivum roste, tak jináčí aktivum bude klesat a v okamžiku, kdy investor vlastní obě tyto aktiva, tak se jeho cena průměruje, jeho portfolio je méně volatelní, méně dochází k cenovým růstům, ale zároveň dochází i k menším těm kapitálovým poklesům, takže určitě diverzifikace. Což znamená, v portfoliu investora má určitě místo zlato, které je nejvíce kapitalizovaným finančním instrumentem na světě, Určitě tam může mít částečně i místo Bitcoin, případně Ethereum což jsou v podstatě zástupci dvou takových skupin v kryptoměnovém světě, který je v současné době o něco více spekulativní než zlato, nicméně díky právě spuštěním spotových ETF se do tohoto segmentu dostávají velkcí hráči, kteří určitě nebudou chtít nějakým způsobem výrazně spekulovat a experimentovat s cenou, takže si osobně myslím, že postupem času by i ty kryptoměny mohly mít nějakým způsobem o něco nižší volatilitu a v uvozovkách by se z nich mohly stát o něco bezpečnější aktiva, než jsou v současné době. Samozřejmě tyto instrumenty, každý z nich nabízí několik možností, jak do nich investovat. V případě zlata už jsme to trošku nakousli, může se jednat o spekulace na burze, může se jednat o nákup fyzického zlata, což znamená slitků, případně cihliček, případně i cihel, pokud jste více kapitalizovaný investoři, může se jednat třeba například o investice do Zlatých mincí, případně umění, které je se zlatem spojeného. No a stejný způsob diversifikace nabízejí samozřejmě i kryptoměny. Bitcoin lze samozřejmě spekulovat, lze ho takzvaně štosovat, alokovat, což znamená držet dlouhodobě, kupovat na spotu, lze v současné době už i investovat do ETF, což je taky, řekněme, taková. Méně finančně náročná záležitost, co se týče investování. No a Ethereum je v tomto světě takový unikát, který nabízí více možností, jakým způsobem do něj investovat, respektive jakým způsobem třeba zvýšit výnosnost investice do Etherea, což jsou opět spekulace, je to opět nákup na spotovém trhu, jedná se například o maximalizaci zisku pomocí stakování, což znamená, vy se podílíte na likviditě třeba některé burzy a za to dostáváte opět odměnu, takže pokavať má investor volná Etherea, tak je může zastakovat a vydělávat na tom. No a povídáním o etereu bychom toto video zakončili, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě budeme rádi za lajky a samozřejmě nezapomeňte také odebírat tento kanál. No a já se s vámi pro dnešek rozloučím, popřeju vám spoustu dobrých investičních rozhodnutí a budu se těšit u dalšího videa opět na shledanou.